Víte, jaké ovoce nazýval Kryštof Kolumbus ovocem andělů? Je to papája. Má jedinečnou chuť a řadu zdravotních benefitů. Papája je ve skutečnosti název pro rostlinu, který se vžil i pro plod. Toto šťavnaté a sladké tropické ovoce prospívá našemu trávicímu systému, protože obsahuje enzym papain. Papain účinně napomáhá se štěpením bílkovin a stejně jako podporuje trávení, tak pomáhá taky urychlovat hojení ran a modřin. Vitamin C obsažený v papáje posiluje náš imunitní systém, chrání nás před různými nachlazeními a infekcemi. Papája je lehce stravitelné ovoce, které může být dobré pro lidi s citlivým žaludkem anebo může pomoci s problematickou pletí. Papáju lze přidávat do smoothie, salátů nebo desertů, je to výjimečně zdravé a chutné ovoce, určitě stojí za vyzkoušení. V Dianě máme na výběr dnes několika variant papáj. Na výběr jsou kousky natural s nižším množstvím cukru, anebo potom plátky a kostky.